Hej, Sama Romin a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady společně s Sančou se pokusíme utéct ze slimového vězení a pokud vás tyhle ty různé Minecraft mapky baví, tak určitě tam zanechte obrovský like a za 3000 nebo za 4000 lajků určitě pro vás natočíme potom i další mapu. Jo, vůbec ještě netuším, jak tady ta mapa funguje, tak teda zkusíme začít, pokud seš ready. Tady je tlačítko Start the Map a... Ježišmarja, nás to hodilo do vězení, jo přesně, provedli jsme tady dneska nějaký zločin, pravděpodobně, já jsem provedl takový zločin, že jsem týden nevydával videa, to je docela velký zločin hodit, takže jo, a za tohle mě právě chytilo do vězení, přišel ke mně policajt a řekl, hele Romine, ty jsi týden nevydal videa, tak budeš teď konc tady ve vězení, no a my samozřejmě hodí, se pokusíme dneska odsud utéct, aby jsme vydali tohleto video. Tak jo, je tady kamera, rovnou to nás tady natáčí a je tady páčka. Tak, jak se tady dá odsud utéct? Tak, tento policajt nám prodává emerald za 11 pumpkinů a potom ještě za ten emerald můžeme koupit nějaký pumpkin pie? Nevím, k čemu to vůbec je. Tak, samozřejmě, když zmačneme tu páčku, tak ta páčka nefunguje, takže takhle neutečeme. Ale když skočíme sem, tak nás to vyhodí do vzduchu a můžeme utéct. Tady je krumpáč, česce. Tak, ježišmarja, tak pojďme ten krumpač, ježišmarja, prosím tě. Tak. Tenhle. Proč si ho hodila tam? Jsem už byl nahoře. OK. No, tak máme něco tady, ne? Prokopat ty dveře. Jo, to je jako myslím, že jsem nějaký prokop, abych tady něco pro... Ježiš, pro ně. Tak, dobré, už jsem tady dole. A pravdě... Ne, ten krumpač není na dveře, protože jim dveře se nedají zničit. Možná tím krumpačem se dá zničit kamera. Kamera taky ne, pačka taky ne. A nedáš se s tím zničit jako třeba tady nějaké bloky, zkus cokoliv těžit. Hele, tady ty, že jo, prostě můžeme zničit okýnka. Mříže. Mhm, okýnka, mříže. Jo. Tyhle ty mříže můžeme takhle zničit, dostaneme z toho železo, ale jak za ty mříže vyskočit, v podstatě netuším. Dveře nemůžu prostě, dveře se neničí, ani ta paka taky ne. Což je taky docela divný, ale mříže je úplně v pohodě. Tak jsme dostali tady 4 železné ingoty, samozřejmě u toho... Policajta nic za to koupit nemůžeme. Ale můžu zničit ještě tyhle. Tak, co můžu tady vyrobit ze 6 železa? Netušíš? Tak jako tady ani nic nemůžeš vyrobit, protože nemáš krafták, že jo? Nemám tady krafták, tak musíme na to myslet logicky. Hele, máme tady mříže. Máme zase tady tu kravinku, která nás tak trošku vyhazuje do vzduchu, že jo? Zkus třeba... Ještě možná tam nahoře. Počkej. A to je blbost. Nahoře tady právě nic není, tam je jenom čestá. A prostě už jako dál tam neprojdeš. Hele koukej, mám takový nápad, že... Jo, musíš přesně takhle proletět. Jo, to jsem jako právě chtěl. Já nevím, jak se to povedlo, já se mám držet tlačítko. Počkej, jaký tlačítko se držela? Shift, ne? Jo, dobrý, tak jsem se tady dostal, super, Ančo, dobrý nápad. Mně to jako vlastně taky napadlo, jenže já jsem byl trošku pomalej. Takže tady zase projdeme tou šachtu, tady je jo, máme tady další. Krumpáč, to je padlock a potom crowbar. Počkej, já ti ho dám, to je ten druhý, zkus jim třeba něco zničit. A pravděpodobně tady ti můžeme zničit pačko nebo dveře. Jo. Jo, Ančo, každopádně ještě jsem nepochopil, jaký zločin si provedala ty, když teda tebe taky chytili do vězení. Co pak se tak hrozný... Nic neudělala. Ty si nic neudělala, jo. Já vím, že určitě já za to neaktivitu. U tebe by mohlo být co zase? Já myslím, že určitě za ten minulý trolling, to bylo fakt hrozný, takže za to určitě by se směla tady posedět. Nechceš tady třeba zničit něco? Jo, to je vlastně krumpač, kterým jsme zničili dveře, fajn. Tak zdrháme dál a máme tady, nevyber si špatný dveře. Tak, takže tady... Jo, počkej, to je nějaký tlačítko, a co to udělá? To udělá nic. Ale ty dveře taky otevřít nemůžeme, protože na to potřebujeme pravděpodobně nějaký páčky. A mám ještě u sebe 6 těch želez, ale teda s tím asi nic, tady nějaký vypínač. Oh, tady byla tajemná čestka, ne, tak počkat. Tak, a je tady páčka, ještě potom crafting recept na klíč. Ale potřebuji na to crafting table, který nevím taky kde je. Tady je vůbec nějaký crafting table, Ančo, prosím tě? No, jak to mám vědět, jo? Ale tak můžeš odemknout nějak... Jo, tady je krafták, že jo? Tady se tím má dveřma. Tak, odemkneme první dveře a pojďme tady lidičky vykraftit klíč, který jsme tady viděli v tom náčrtu, který se... Počkej, já jsem ho blbě... Hele, podívej se prosím tě na ten náčrt. Hele, tady máš. A kraftí se takhle, viď? A zkus to vykraftit. Tak pojď. No, ale... Budeš dneska tak... To je teď čerpekované, ne? Jo, počkej, ty nevidíš ten nakres, jo? Počkat, tak mi to teda půjde, když nevidíš ten nakres. Takže ho vidím jenom já, jo.
Jo, už jsem teda to zapamatoval. A kraftí se to teda lidi takhle, že jo? Je to tak? Bože, já jsem... Ne, už jsem ho měl. Hele, takhle bylo, viď? Takhle. Ne. Počkat, já jsem fakt jako... Jo, takhle, už teda mám ten klíč, výborně, jsem jako trošičku blbnul. Hele, tady se otevřel druhý tah. Tak jo, vycraftil jsem kr... A tam byla páčka. Takže otevřeme další dveře a tady máme co? Tady máme luka šíp. A tím musíme určitě něco trefit. Aha, koukej. No jo, tak pojď, jak seš přesná. Boom. A jo, hele, koukej, ono se takhle tam napojuje, to je hustý. Tak, ještě tady. A dostal jsem další páčku. A super, a máme poslední dveře, výborně. A tady máme slimeový blok, který můžeme položit na... Jo. Na redstone, jo. Ne. Na redstone ho můžeme položit. A redstone máme kde? Ale jak tohle máme zvládnout ve dvou? No, hele, já normálně skočím a položím tam rychle ve vz... takhle... ten slime. Bum. No a teďkon se můžu zabít. Tak. A? Skočíme. Pam. A jsme tady. Tak pojď. No. Tak pojď ty, zlodějko. Já nejsem žádná zlodějka. Ty jsi zlodějka, ty jsi mě trolila. Ty jsi mě trolila, Anči, ty jsi mě trolila. Hele, PvPčko, vězni se perou, vězni se... Co se stalo? Tady jsou slimy, Ančo. Já jsi probugoval. Cože? Jak je to vůbec možný? No. Proč mě to... Já nevím, jak se odsud můžu dostat, ale jsem dostala meč. Sakra, já jsem... Ale jsem tady uvězněná. Nějací slimy prostě... Já jsem se tady probugoval někam a... Ježiš, taky jsem dostal meč. Taky. Pojď. A byl jsem úplně v tam... No, ale co byl jsem v tamtý místnosti. A ono se to asi... Ale ona zmizla. Já jsem se tady jenom pral zvadějko, ale máme tady nějaký slimy. Jsi zlodějka, jsi taky vyvezení, já jsem za neaktivita tady za šikanu mě, za šikanu koček. Oh, mě šikanuješ malý koťata. Hele, musíš jít o těch slimech, jo, jen abys věděl, protože to No, jasně, určitě, hele, ty tam radši prostě, jo, tam nechystej další trollingy, jinak budeš tam sedět za týraní koče. Protože ten minulý trolling, ten byl natolik hrozný, že ti musel asi dát sám úplně, Ančo, ne? Tak, ježiš! Ne, ježiši, my to nes... Počkej, ticho. Tak co děláš? Chceš jako jít první, jo? A musíš jako opatrně, jestli tohle to třeba neskočíš. Ne, počkej. Cože? Oni jsou tady nějaký tajemné místnosti? Čo? To jsem teda ale nevěděl. Aha. Já jsem tam vešla. Tak, já to radši projdu pomaličku a opatrně. Tady. Ne, počkej, ne to! Ty jsi mě odbouchnul! A tak si blbej. Ne, ty jsi mě zadkem, zadkem vytlačila. Ty jsi to duchu. Tak. Hele, tady je tlačítko. Počkej, jak to, že jsi ho všiml, teď ti... Jak jsi všiml to tlačítko, teď ti úplně zelené. What? Ty krása, Ančo, ty máš teda dobrý zrak, koukám, ty prostě úplně dáváš bacha na tu mapu. Jo, dobrý, už mě to nezabíjí, tak hele, tady ten villager, hele, tady úplně každý villager prodává úplně to samé, ale není to villager, teď je to policajt, prosím tě, ty villager. Nice, you've made it, but now gets to beginning. What the fuck? Oh shit. Co se teďkon stane, dostali jsme se teďkon přes budíště, otevřeli jsme dveře a jsme jako stakli tady, ale co tady máme dělat? Počkej, nemáme nahoru tady položit na ten zlatý blok páčku, nebo co to je? Can place on red conce... Na nějaký ten červený blok to můžu položit prý. Tak teda moje teorie byla správná, lodíčky, měli jsme se prostě vrátit na začátek. Ančo už teda je tam a prý, že se tam teďkon objevil nějaký parkour, dobrý, mě to už tady rovnou portlo, OK. A... Ale co se teďkon dělá s tou podlahou pod náma, ta prostě se ničí, anebo... To je jakože když spadneme, tak jsme jakože mrtví. Vůbec netuším, co to je. Netuším. Ale pravděpodobně nás to zabije. Wow. Bacha. A jak teďkon tam máme skočit? To je celkem zajímavé, ve? To bude takový trošičku delší skok. Tak, počkat. Že bych skoč... Hele, tady je kamera. Hele, prostě je tady kamera. Ale odsud tam prostě nedoskočíš. Jako já bych ráda skočila, ale prostě já nemůžu, že jo, protože ty mi tu blokuješ. Počkej, já takhle ti nechám prostor.
Tady to mají... Jo, asi... To asi... Vidíš to? A jo, vlastně to je na čas, bože, my jsme úplně blbí. A to nejde stihnout prostě. Zkus to, zkus to. Musíme se dohodnout, kdo tam půjde první, že jo, takže... Teďkon se... No tak ale to stihne stejnak, jenom jeden druhý nemá šanci. No aby ten druhý prostě stál, protože když jako já to skočím blbě, tak... Dobře, tak běž teďkon stej. No mi to nedopustnáš na ten blok, takže mi to tam vyšlo pak jenom jednou. Jej. No tak mě to taky tam nedobusne. Co to? Ježišmarja, to jsem teďkon spokadil já, že jo. Tak běž. Běž, pejsku, běž, hav hav. A few moments later. Já nevím jak, ale nějakým záhadným způsobem se nám povedou dokončit tamten level. Sice nám to zabralo asi půl hodiny. To netočil? My jsme tam dali o 5 hodin později, víš, takový ten SpongeBob přechod, ze SpongeBoba takový. A few moments later. No ježiš, co tam je, že jo, v oko, že jo, nějaký zelený. Slime ball, tam kulička. Je tam kulička, ančo. Máme tady slime bally. A co s těma slime ballama teďka moc netuším, to prostě máme asi pozbírat a někam, jo, tady hele. Další slime ball, tady nic zase není. Slime block, že vlastně to je. No. Aha, tak to teda směla správně, ale jak teda máme vycraftit ten? A? No a nevím, on to tady nejde, že jo? Počkej, měla se, tak vlastně jako to je akorát 8 těch? Ne, vlastně 9. Tak nám chybí ještě jeden, ne? Aha, mám to. Máš slime block a ten musíš použít kam? Asi tamhle, že? Sem? Někde tu? Zkus ho použít někde tamhle. Jo, dobrý, nice, portal nás na další level. Market stál číslo 1. Teď zase jako za tu tyčku nám dá dřevo. Za tyčku s emeraldem nám to dá lopatu. OK. To asi není, ne? Jako kdyby... Hele, já... Jo, to už je konec, ne? Hele... Protože tady... Počkej. Tady už je co, jako kdyby se ruka reset. Ty jsou nějaký ty. Hele, co třeba tady to? Jsem market, za jednu hlínu dostaneme... Za jednu hlínu dostaneme dřevo. Tady nějaká česká. A za fojn dostaneme hvězdu. To jsou shelter boxy. Ne, počkej, tam je česká. Kde? Počkej, já to otevřu? Ne, tady to nemůžu, koukej, tady je česká. Ukáž, kde? Tam. Jo, tak takhle, čum, hele, musíme takhle. Tak. A prostě nějak rychle z toho skočit. Počkej, takhle, tak otevři další. Počkej, otevři první. Otevři druhý. Ne, počkej, první. Teď, druhý. No, ten druhý si otevří sám, ten druhý si otevří sám. Podržíš ho? Držíš. Jo. Tak, dobrý. Tak. A mám tam čestku, dostal jsem pavučinku. Tak, a za pavučinku... Jsou tady dva styky. Takže za pavučinku koupíme dva styky. Jeden styk můžeme koupit za... Počkej, jeden styk? Je jedno dřevo. Aha, jasně, takže koupím. Jedno dřevo, tak. Jo, ty potřebuješ získat tu lopatu. Mhm. Potřebuješ teďka získat nějak diamant. Emerald. Potřebuješ získat... 10 styků je jeden diamant. Teďkon mám 16 styček. To znamená... Můžu koupit jeden diamant. Potřebuji. Mám teďkon z diamant u sebe. Za diamanta dirt dostanu emerald, takže teď spotřebuju spíš dirt. A tak ještě budu potřebovat nějaký dřevo určitě. Tak, vezmu tohle. Potom zase udělám z toho více tyček. Já už mám lopatu. Jo, ty už to máš, tak dobrý. Jo, vidíš? A teď dostaneš tu nether hvězdu. A ta nether hvězda je vlastně klíč. Jo, dali jsme to. Boom. Musíme teď tady nějak nastavit prout, aby jsme otevřeli zámek. Počkej, tady se něco tlačí, ne? O? No jo, ale... dobrý, koukej. Vyřešil jsem to. Ne, zpátky tady. Ne, dobrý. Ne, počkej. Počkej.
Já teda tak. Bum, dobrý. Tak. O, na. Proč se mi tohle vůbec nepáčí? Slimy! Dobrý, jsme tady, tak co ještě tu? Jo, úplně stejně, musíme tady... No dobře, hele, teď jsem to třeba upřímně podělal, že jo. Bam. Proč furt padáme dolů? No protože musíme se zastavit, že jo, právě. Teď skočíme na ty slimy. Tak, teď sem. A to jsou asi checkpointy tohle. Jo, to je rychlost, to je rychlost. Ten security jak nic. A teď na slimy a tam do nějakých těch, podle mě. Počkej, já to zkusím. Jo, tady hned pod námi okýnko. Shit. To byl takovej kousíček, veď? O, my jsme tady. Jo, a teďka máme na tady ten blok, ne? Jo, teď snad tady ten. Bum. Jo, a ty jsi celá diamantová taky, že jo já? Teď sem. Bum. A já jsem umřel, jak jsem spadl. Lol. Musím rychle se tady ozbrojit, protože tady je nějaká arena. Tady se fajtí. Dejte mi prosím, dejte mi můj meč. Dobrý, dobrý. Ty máš moje věci. Jakže jo, já mám svoje věci. Ty jsi pobral úplně všechny armor. Mě to zabije, ticho. Čekej, kde seš, já ti dám. Já ti dám. Mě to teďka úplně Čekej, já ti vyhodím, tady máš kalhoty, boty. No a tak to je super hlapa, jsem to přímo těm slimům, že? Tak já to hážu tobě, ty slimy jdou po mně stejně. Hodil jsi to přesně k těm slimům, ale dobře. Tak oni jdou po mně, že hoši. Zelení, umřete, chcípněte, blbý slimy si. Blbé slimes? Ale s tím brněním oni ti vůbec nic neubírají, takže je to v pohodě. Ale, budu brzo zničený. Prostě zlikvidovaný, jak mravenci. Bum, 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 bum. Ještě tyhle malé. Tak, a dobrý, vyhráli jsme teď konc arenu. Fúha. No, tady ten... Ta, wow. Vypadá, že jsme přežili slimový vězení v Minecraftu. Sice některé levely byly opravdu těžké, ale dali jsme to, což to opravdu zaslouží like. A taky třeba můžete napsat, kdo z nás dneska byl lepší, vlastně kdo lépe utíkal z toho vězení, můžete napsat třeba Romča, Anča, prostě tam napište, kdo dneska byl šikovnější. No a samozřejmě za 3000 nebo za 4000 lajků bude opět nějaká Minecraftová mapa, tak nezapomeňte na lajky, na odběry, určitě se podívejte na můj Instagram, na kanál tady tý holky. No a uvidíme se u dalšího videa, zatím se teda mějte a čau.